sleduješ tu Mac. Takže ahoj, máme tady nový news, já jsem Pětka, snu je tady Gnosis. Ej, a máme pro vás hrozně důležitou informaci. Ta informace je, že už 20. máme MacCon, který je v Kotvě. Od 11 až do dalšího dne do 5 do rána bude tam spoustu sneakers, spoustu cringe, spoustu rapu a spoustu věcí, které máme všichni rádi, takže určitě doraž, protože to je největší sneaker akce tohohle roku. Ej! Petr Mára je na strašně zajímavý dietě, která je úplný opak veganství, žere 140 dní čistě jenom maso a zvířecí tuk. A jak to dopadlo, se můžeš podívat v jeho videu. Co jím jenom maso. Jím jenom maso, nejím žádnou zeleninu, žádný ovoce, žádný cukry, nepiju žádný alkohol, nepiju žádný slazení nápoje, nejím žádný... Luisa teaseuje track Kedysi a každou chvíli vyjde klip s Izomandiasem, který točil Patrick Soldán. Tak jako kedysi, vezmi si ma do auta a voz ma hocikam, aj tak je to potrebujem najviac, vtedy není ich. Lukas Dope a DJ Vitch posílají ven další track, který se jmenuje Chardonnay na featu s Čistým a zítra se můžeš stavit u nás ve Streets na jejich křtu alba Diamant. Já měl nebo čích papky, chci vidět jen to vzadky, vodím knu jedin minču i bez papky, šlapalé, keby mala šlapky. Resident Evil 2 posílá kousek gameplaye a vypadá to, že bude nová hororovka, na kterou se budou natáčet gameplaye. Waterspoon releasnul další Air Max jedničky, které vypadají jako předchozí release minulého roku, ale skrývají velký překvapení. Draho a Donato natočili velmi otevřený rozhovor. O čem by se měl přesvědčený? V tom momentě. Hello everybody on YouTube.com, my name is DM and today I'm gonna show you how can someone steal your... NBA 2K Playground vychází už velmi brzo a vypadá to na příjemnou arkádovku. Šajmo se byl najebat na internátech v Bratislavě a potkal tam její ega a docela s tam spolu pokecali. Sedí moja žena, ano, takže musím být trošku rezervovanější v tých vyjadrenech, ale nič také hrozné som nerobil, ale vždy, keď sem dojdem, tak sa mi to, vieš, oživí. A je to... Tohle byly další news from the street, za nech like, odběr, ne, na to seru, tohle říkat nebudu, že jo, serem na to, jdem pryč. Jo, to je dobrý.